Milé ženy, s rozechvěním srdce bych vás moc ráda pozvala na krásný ženský víkend, který pořádám já, Milena Dea Zafira, společně s mou drahou přítelkyní Janinkou Nakirií Majerovou, a který se odehraje v říjnu od 13. října pátečního času, a 17. hodiny. A pokud všechno klapne tak, jak má, a my věříme, že klapne, tak se budeme rozcházet potom v neděli 15. října něco kolem 2. hodiny. Už jsme si s Nakirií říkali, že by bylo fajn vlastně prezentovat tenhle ten pobyt nějak víc veřejně, nějakým sdílením a odkazem písemným, ale mě to k tomu zatím stále nepouští, prostě něco sepsat. A teď, když jsem se chystala, že vám o tom dám vědět, tak si mě to tak silně zavolalo k tomuhle tomu sdílení. Voláme ženy, které nepotřebují vědět, co všechno se pro nás v ten okamžik uděje. Vlastně nebudeme mít žádný velký pevný program. V pátek si uděláme společně kruhové sdílení, tak jak jste třeba zvyklé z ženských kruhů, a pokud zvyklé nejste, tak se toho bát vůbec nemusíte, protože to je vždycky úplně úžasný, úžasný čas, když si dovolíme sdílet to, co nás zrovna trápí, nebo z čeho máme radost, co prožíváme, tak to otevírá komnaty vlastně dalších srdcí žen v kruhu a my zjišťujeme, že pro sebe máme vlastně navzájem vzkazy, které můžou odpovědět na naše bolesti, trápení, na to, s čím si teď momentálně třeba nevíme rady, a můžou nám ukázat novou cestu. A stačí jedna jediná věta, která nám prostě přinese opravdu to poznání, co má. Takže v pátek budeme pospolu sdílet, v sobotu uvidíme, jak nás povede proud toho dne. Předpokládám, že tam bude nějaký společný rituál vedený mnou a Janou, která dělá nádherné světelné rituály. Prostě se to pro nás poskládá tak, jak má. No a v neděli to už se necháme překvapit úplně, pokud to bude tak, jak se to jeví teď, tak ještě v neděli dopoledne bychom si společně prožili nějaký sdílecí kruh a pak bychom se rozjeli domů. Možná tam bude nějaká procházka, možná tam bude nějaké stišení, možná tam bude tanec, možná tam bude zpěv, možná tam bude něco úplně jiného. A já tě zvu do toho vlastně neočekávat úplně přesný program a harmonogram, nevědět vlastně, co je pro tebe úplně připraveno, a otevřít se ve svém srdci tomu velkému poli poznání a důvěry, že prostě jdeš tam, kde je pro tebe přichystáno úplně to nejlepší na tvoji cestu, kde je pro tebe přichystáno velké pole lásky, podpory a něhy, ženského opečování a sdílení, úleva tvojí duši, nasbírání zase nové energie do podzimních dnů, kdy bude toho světla ubývat. A my prostě budeme potřebovat se o to víc to vyživovat v sobě sama, aby se nám šlo i tím podzimem a zimou prostě lehce, protože nemusíme mít to období temné, stejně tak jak je třeba venku za oknem, ale i to období toho stišení podzimního, zimního si můžeme užívat ve velké lehkosti a radosti sami se sebou, se svou rodinou, s knížkou, s přírodou, s čímkoliv, co ti je milé. A tak ti teda zvu tě za sebe a Nakirii na společný popyt v říjnu 13. až 15. 10. A ještě jsem neřekla, kde to je. Jo, bude to tady u nás kousek v Orlických horách, Rybná nad Stubnicí. Doufám, že to nepletu. Budeme mít pro sebe nádherný prostor, který se mi vlastně poté, co jsem dostala ten impuls víkend uspořádat, tak se mi během hodinky našel, nabídnul. Je to krásná chata, která je světlá, čistá, věřím, že i voňavá, ve které se dokonce pořádají i nějaké jogové pobyty, co mi říkala paní majitelka. A
která nás vlastně přivítá i teplem krbu. Pokud bude venku chladno, deštivo, tak budeme sedět v překrásné prosklené místnosti, ze které uvidíme ven na zahradu, budeme si tam sami. Nikdo tam okolo přímo v těsné blízkosti není. Kousíček tam jsou nějací jako sousedi, ale to je prostě vzdálenost taková, která i tak nám dopřeje velký pocit bezpečí a komfortu. No a spát se bude ve sdílených pokojíčcích. Vařit si tam budeme sami, takže to si krásně hravě poradíme. To ještě budu posílat potom, když tak instrukce do mailu. A cena toho pobytu se mnou a s Nakiri je 3400 korun. Cena je to taková jako víceméně symbolická, kterou jsme chtěli dát i jakoby na začátek toho našeho společného startu a spolupořádání pobytu, aby měli šanci tam přijít i ty ženy, které třeba teď řeší každou korunku, a aby my jsme vlastně i tam nabrali zkušenosti v tom, co to znamená všechno pro nás ten pobyt uspořádat. A takže je to takové, jako jak se říká, win-win, výhry na obou stranách. Takže si srdečně zvána a volána. Splatnost je potom do 25. srpna, protože my potom musíme platit za ten celý objekt. Ta částka je nemalá a my potřebujeme vědět, že se nám sejde minimálně 10 žen, pro které ten pobyt s láskou největší uspořádáme, protože on už se uvnitř nás... A to je krásný, že uvnitř nás už se děje. To pole si tam už tvoříme, každá jedna z nás, která tam bude, už teď prostě tím svým rozhodnutím tvoří to překrásné pole lásky, harmonie a přijetí, který tam pro nás je přichystaný. A my si ho budeme moct úplně celistvě a na doraz prostě užít a využít pro sebe a nechat si tam pro sebe přijít to, co má. Takže moc tě zdravím a objímám na tvoji cestu a srdečně zvána a volána. Krásné letní dny a vidíme se nejpozději v říjnu 2023. S láskou objímám Dea a posílám pozdravení i za Nakiri. Pa, pa.